Ahoj, vítáme vás u druhého dílu oblíbeného letního čtení. Jako první knížku tady mám Růže bílá černý les od Eoina Dempseyho, což je historický román z druhé světové války a já vám hrozně doporučuji, abyste si ji koupili, protože toto je naprosto báječný příběh dvou lidí, kteří nevědí, zda si můžou důvěřovat, ale nic jiného jim nezbývá, protože pokud si nebudou důvěřovat, tak nepřežijí. Kniha se odehrává v roce 1943, čili v tom úplně nejtemnějším období druhé světové války a čte se jedním dechem. Kniha mě chytla hned od první stránky, protože to začíná hrozně dramatickou a tajemnou scénou, kdy mladá žena jde rezignovaně zasněženým hustým černým lesem a najednou tam najde tělo parašutisty, který je zraněný a má uniformu Luftwaffe, ale z těch mdlob promluví anglicky. A teďka ona teda neví, jestli mu může věřit nebo nemůže věřit. Člověk fakt neví, o co tam jde a postupně odkrývá ty střípky. Geniálně napsaná kniha, já jsem z ní fakt upřímně nadšený a doporučuji vám ji. Jako druhou knihu, kterou tady mám, tak to čtu teprve čtečce, protože oficiálně vyjde na podzim. Jmenuje se Stříbrná cesta, napsala ji Stina Jackson a vyjde v edici světový bestseller. Je to thriller, který vás přenese na mrazivý sever do Švédska, kde před lety, asi před 3 lety, došlo ke zmizení jedné dívky a její otec ji nikdy nepřestal hledat. Nyní ale zmizela další dívka a tak se postupně dostáváme do toho příběhu. Já jsem teprve v polovině, ale myslím, že je to naprosto skvělý thriller a že se vám bude hrozně moc líbit. Je tam všechno, co od dobrého severského thrilleru chceme. Mrazivou atmosféru, zajímavou zápletku, která nás nutí číst dál a postavy, které sice nejsou úplně sympatické, ale rozhodně upoutají naši pozornost. Takže Stříbrná cesta zatím vypadá fakt dobře a já už se těším, až vyjde a budete si ji moc taky vychutnat. A jako poslední tip na letní čtení tady mám knihu, která se originálně jmenuje Léto a je to něco naprosto jiného. Něco, co jsem asi dosud nečetl a myslím, že vy taky ne. Proto se vám to asi bude líbit. Protože není to román, nečekejte tam žádnou zápletku, dějovou linku, nic. Na obálce sice máte napsáno, že to je příručka pro poutníky a cestovatele, ale není to úplně typický průvodce typu Bedeker nebo něco takového. Je to spíš takový trochu filozofický průvodce a nejenom zeměpisnými místy, ale taky trochu těmi duchovními místy. Protože autor tam, teda první věc, co vás určitě zaujme, jsou tyhle ty krásné dřevoryty, které se objevují napříč celou knihou a ty tomu dodávají naprosto jedinečnou atmosféru. Tohle je podle mě věc, která vás upoutá v knihkupectví už na první pohled. A druhá věc je, že autor má neskutečně obrovské znalosti historie, ale taky třeba náboženství, takže tam ukazuje například zajímavá poutní místa, nebo třeba kapličku, kde před 100 lety došlo k vraždě, nebo místo, kde prastaří Slované uctívali nějaká svá božstva. A toto třeba místa, ze kterých dodnes cítíte nějakou takovou magickou energii a sílu těch míst. Takže to hodně zajímavý průvodce a osobně se mi hrozně moc líbí a myslím, že na léto je takováhle zajímavá knížka, celkem originální čtení. Tak tohle je moje letní čtení a předávám slovo dalšímu. Ahoj, já jsem Helena a i já jsem se vám rozhodla ukázat pár knížek, které se chystám číst v létě. Jako první jsem si vybrala knížku, kterou jste už možná všichni četli, ale já jsem to ještě nestihla. Je to Hračkář. Je to druhý thriller od autora Dokonalé a baječné šelmy. Je to knížka, kde vystupuje stejný hlavní hrdina, doktor Theo Craig. A myslím si, že kdo to ještě nečetl, by určitě měl. Budu určitě porovnávat a jsem zvědavá, co na to řeknete vy. Jako další jsem si vybrala duchařský román, který má být údajně oslavou umění Alfreda Hitchcocka. A taky jsem moc zvědavá, jaké to bude. A myslím si, že duchařské příběhy a thrillery jsou ideální na horké léto, protože se u toho člověk schladí, jak je napjatý a mrazí ho. Další knížkou je úplná novinka, jmenuje se Růže bílá černý les. Jsem moc ráda, že jednou z výhod práce pro knihkupectví Luxor je i to, že můžu ty knížky číst, než vyjdou. Takže mám ještě... Je to reading copy, není to ještě hotová kniha, ale já už ji můžu číst a už jsem v půlce a řeknu vám, že to je knížka, kterou prostě budete chtít číst všichni. Je to váleční román, ale je to taky trochu romance, je to taky trochu detektivka a je to prostě skvělý. Už teď to vím a myslím si, že ideálně léto taky. A abych si odpočinula od všech thrillerů a od všech hororů a od války, tak jsem si jako poslední vybrala Srabáčka. Srabáček je krásný, vtipný Humorný příběh pro děti i jejich velké dospělé. Napsal ho Marek Epstein, skvělý scénárista a spisovatel. Tak a to byly moje tipy na letní čtení. Doufám, že se léto užijete stejně jako já a přeju hezké zážitky.